Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Již déle než rok naše vláda zavádí nejrůznější opatření, která se neustále mění. Mnohdy je sporná i jejich účinnost. Právě s tím jsou někteří lidé nespokojeni a pořádají demonstrace. Jedna z nich proběhla o víkendu v Klatovech. Pod hlavičkou Jízda pro svobodu a demokracii se sdružují ti, co nesouhlasí se současným protiepidemickým stavem. Svojí aktivitou chtějí vždy poukázat na některý palčivý problém. Dnešní jízdu jedeme za děti, aby mohli nastoupit do školy bez podmínek, a jedeme hlavně za svobodu. Dnešní akce je celorepubliková, dneska jede část republiky, zítra jede taky část republiky. My jako mámy nesouhlasíme s testováním našich dětí. Naše děti jsou zdravé. Proč je máme nechat testovat dvakrát týdně? Proč? Účastníci se setkali na Erbenově náměstí v Klatovech, aby odtud vyrazili na protestní jízdu. Jedeme přes město a potom směr na Janovice a z Janovic přes Soustov a zpátky do Klatov. Sem na Erbenovo náměstí, kde potom uděláme nějakou společnou fotečku. Tato jízda je jízda za svobodu. Hlavně jde především o to, aby jsme se stmelili jako národ, protože není čas na něco čekat. Takže musíme se sjednotit. Chcete vidět více? To bude. Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.